nakonec dopadl tou nejtěsnější možnou prohrou, nejtěsnějším možným výsledkem. Šli jste do vedení velmi rychle. Šli jsme do vedení, měli jsme dobrý vstup do zápasu, měli jsme dobrý pohyb prvních 5 minut a pak jsme přestali hrát, vůbec nevím proč. Dvě třetiny jsme pak skoro nic neměli a něco jsme si řekli pak po druhé třetině a začali jsme zase hrabat ve třetí třetině. Sparta docela často dostává jako první ty goly. Bylo to něco, na co jste se třeba chtěli zaměřit, být takhle aktivní a nakonec v 27. sekundě? To asi úplně ne, to jsme si ani neříkali, ale říkali jsme si, že chceme mít dobrý vstup do zápasu, mít dobrý pohyb, protože první zápas tady, když jsme hráli, tak jsme dostali hned góla od nich a už se to vezlo, takže jsme si dneska hlavně říkali, že musíme mít dobrý vstup do zápasu. Díky, se daří. Děkuji. Dnes já ještě se doptám. Nebylo to moc brzo? Mně to vypadalo, že jste probudili spícího obrany. Ty 5. minuty a z de facto 35 minut de facto nepustili útočního pásma. Jak říkám, no, my jsme měli fakt dobrý vstup do zápasu a jestli to bylo brzo, to nevím, ale je to škoda, protože myslím si, že kdyby jsme pokračovali v tom, jak jsme nastoupili, takže by to vypadalo jinak, i když paradoxně jsme ve třetí třetině hráli o to, aby jsme ještě vyrovnali. No, co to rozhodlo? Bylo to přesilovky, protože byste měli k dispozici dost a já si možná vzpomenu na dvě šance v těch přesilovkách. Jo, je to asi tak, no, tak oni využili svoje přesilovky a my jsme naopak dneska z toho nedali góla, no, je to škoda, protože tohle se rozhoduje zápasy, no. Ale může vám přece jenom tenhle ten zápas pomoct? Paradoxně, byť z něj nemáte ani bod, ale že jste dokázali se zvednout. To třetí třetina určitě, no. Musíme si vzít z toho jenom to pozitivního a z toho jak jsme jezdili na konci zápasu a přenést si to zase do neděle a udělat nějaký body. No. Právě ve třetí třetině jsi byl i u našeho druhého gólu, kde jsi tam to poslal Martinetovi a který následně našel Traumaxe, jak jsi to viděl z ledu? Tak já jsem to tam dostal, ve středním pásmu jsem to tam dostal do jízdy, což pro mě je vždycky super, když to dostanu do jízdy. A zavlze jsem to tam, chtěl jsem se ještě natlačit do branky, oni tam nepustili jejich obránce, Klepa to tam nakonec vybojoval ten puk. A my si říkáme, že to chceme hrát rychle nahoru na beky, takže jsem to posunul nahoru a vystřelili jsme tečka a gol. No. Jako takhle bychom to asi měli hrát častěji. No. Na závěr, co říkáš na diváckou kulisu, protože přišlo nejvíc diváků v sezóně zatím. Jo, je to super, no. Je super, když nás takhle podpoří a přijde hodně lidí, je to o něčem jiným, když pak nám jako pomůžou, když máme nějaký šance, tak je to hned znát, začnou křičet, fandit, takže je to znát, když nás takhle ženou. No.